Experiment Stonehenge je název nejnovějšího dokumentu strakonického filmaře Zdeňka Junka. Unikátní snímek, který měl minulý týden premiéru v kině Oko, mapuje výzkumnou činnost badatele Pavla Pavla v oblasti experimentální archeologie. 17-minutový dokument shrnuje všechny významné pokusy Pavla Pavla, z jejíž pomocí chtěl strakonický inženýr v uplynulých 30 letech vyřešit nejasné okolnosti vzniku některých starověkých staveb. Pavel, který se ve světě experimentální archeologie roku 1986 proslavil tím, že na velikonočních ostrovech naučil kráčet sochy Moai, začátkem 90. let přímo ve Strakonicích uskutečnil další pokus. Tentokrát v praxi ukázal, jak před 4000 lety mohla vznikat anglická svatyně Stonehenge. A právě proto, aby se s touto Pavlovou teorií seznámili nejenom lidé u nás, ale i v Británii a jinde ve světě, vytvořil Junek vedle české verze i dokumentární film s anglickým průvodcem. V anglických učebnicích není tento pokus zohledněn. Přestože je nejpravděpodobnější a že je jediný pokus provedený ve skutečné velikosti se skutečně hmotnými objekty. Snímek Experiment Stonehenge vznikal bezmála 5 let a původně měl mít premiéru již v loni v létě k 20. výročí, které uplynulo od vztyčení kopie brány Stonehenge pod strakonickou hvězdou. Situaci však zkomplikovalo zakoupení práv k užití filmových záběrů od norské společnosti Sebrafilm, která dokumentovala Pavlův a Heyerdahlův pokus na velikonočním ostrově. Tenkrát, když se to v roce 86 uskutečnil ten pokus, tak byli jediný, kdo to směli točit, protože všichni ostatní novináři byli odehnáni odsud a ty záběry jsou jenom na 16mm filmu. Rok nám trvalo dostat licenci. Pavel Pavel v zápětí po premiéře Junkův film kromě jiného ocenil i jako výmluvný časozběrný dokument s dobovou atmosférou, který názorně dokládá, v jakých skromných podmínkách se jeho pokusy za pomoci kamarádů rodily. Zaplať pámbu, že Zdeněk našel odvahu, přemluvil sponzory, se sumíroval, to připravil a je i báječné, že se mu podařilo provést anglickou verzi, že s tím může jít do světa a já mu moc přeji, aby se mu podařilo ten film pustit, udat do světa.